Vysočina, ole! Vysočina, ole! Karel Pojezný je během druhé půle utkání proti Spartě mezi náhradníky a mrzne na lavičce, ale první půli odehrál. Jak se ti hrálo? Tak podobně jak v poháru proti Spartě, no. Zkoušíme nový systém na tři obránce. Ještě furt to jako tak zkoušíme, takže to není ještě úplně ono, no. Vybavil jsi ten svůj, tehdy to byl vlastně de facto debut v Ačku proti té Spartě. Vzpomněl jsi na to? Vzpomněl jsem si. Představovalo to třeba ve vazbě na dnešní utkání pro tebe nějaké poučení, že už jsi třeba nebyl tak nervózní? Jo, už to bylo jiný, už to bylo takový volnější, už to nebylo úplně hektický takový. Ale je to jakože ve zkoušce to 3-5, nebo 3-5, nevím, jak se hrání. 3-4-3 no nebo 5-4-1. No a není to ještě úplně ono, ale myslím si, že jestli to budeme trénovat, tak to bude hodně dobrý. V kterém systému se ti hraje lépe? Asi se mi hrálo na 4 obránce, ale je to furt nový, že jo? Když si zkusíme tohle, tak tohle taky bude v pohodě, si myslím teda. Jaká je zimní příprava, jak je náročná, ty jsi stále ještě dorostenec, takže ty, o to těžší jsou ty dávky pro tebe? Je to asi nejtěžší příprava, kterou jsem zažil zatím. A který jednotky ti dělají největší problém? Tabata, běhy nebo na tréninky? No, na tabata a ty běhy spíš. Na hřišti ani ne, to je taktika většinou, takže to je v pohodě. Věříš, že na jaře by ses mohl do té sestavy prosadit nebo získávat větší porce minut? No, doufám v to, ale tak to je na trenérovi, že jo, a Momo je stabilní, tak nevím, proč to mění zatím. Ta konkurence mezi stopery a obránci obecně je dost velká. Je hodně velká, ale jsem za to rád, je to důležitý, aby byla konkurence. Karlosi, ať se ti daří a hodně úspěchu. Děkuju moc. Ahoj. Bezprostředně po skončení utkání se Spartou Praha jsme oslovili Vojtu Křišťála, odchovance klubu, který se vrátil z testu v Komárně a hned nastoupil do utkání proti letenskému klubu. Tak jaký byl druhý poločas? Tak určitě to bylo náročný. Vlastně v tom, na Slovensku jsem absolvoval jenom nějaký dva tréninky, pak jsem následně onemocněl. A teďka jsem se vrátil vlastně tady ten týden, tak od začátku týdne je to náročný se zase do toho vracet. A vlastně celý ten druhý poločas to bylo nahoru dolů, takže určitě jako ty síly ucházely. Vy jste ten poločas prohráli 3-0, ale ten výsledek je hodně krutý, vzhledem k tomu, jaký byl obraz hry a kolik šancí jste měli. Jo, tak myslím, že jsme se tam vytvářeli docela dobrý šance. Jejich golman určitě dobře se teď pochytal vlastně většinu šancí a nedokázali jsme to proměnit. A to uvažované působení v Kovárně zhatila tvá nemoc, nebo to mělo jiné důvody? Tak od začátku tamto zázemí na tom hotelu tam nebylo moc příznivý. Jinak všechno okolo klubu tam bylo zajištěné. Obědy, strava, všechno, akorát prostě to zázemí, no, se tam moc nepovedlo. Ty teď budeš bojovat tedy o místo v kádru Ačka? Tak určitě se o to snažím, abych se vlastně furt zlepšoval a každým tréninkem se někam posouval. Ten post pravého obránce tě vyhovuje, je ti blížší než třeba pozice stopera? Určitě, protože tam vlastně nejsem ten poslední hráč a můžu si víc dovolit dopředu a následně, ale je to zase víc na tu fyzičku, že se furt hraje nahoru dolů. Vojto, se ti daří, hodně úspěchů. Díky moc. Vysočina dnes odehrála přípravný duel proti Spartě, ta potvrdila roli favorita. Přesto ten konečný výsledek 5-0 je až příliš krutý a úplně neodpovídá tomu dění na hřišti. No, je to možné, asi v tomhle máte pravdu. My jsme špatně vstoupili, když z prvních dvou střel jsme dostali vlastně dva góly, ale pro nás to byl dobrý zápas. Vlastně poprvé na přírodní trávě, možná si trošku na to déle zvykali, ale i my jsme měli šance, jsme měli, řekl bych, tři velké šance, ale bohužel my jsme neproměnili a Sparta nás z jejich šancí strestala. Paradoxně ta druhá půle vypadala herně z naší strany lépe, ale těch inkasovaných branek bylo ještě více než v první půli. No, taky si myslím, že kolem 60. minuty jsme předvali dobrý výkon, když jsme uhrávali míče, dostali jsme se víc do těch kombinací, což tam v první poločas nedařilo, ale je pravda, že soupeř, když tam měl šanci, když vlastně jedno z toho byla penalta, vždycky jsem tam nějak za obranu dostal. Jo, tak tam jsme udělali v defenzivě, jsme udělali nějaké chyby, za které jsme bohužel zaplatili a Sparta tohle dokáže strestat. A myslím si, že velký rozdíl v tomhle zápase byl v rychlosti práce s míčem, kdy Sparta byla rychlejší na míči, byli přesnější a my jsme hodně těch míčů zbytečně ztráceli a to nás i dostávalo do takových těžkých situací. Ten zápas byl o to těžší, že jsme některé hráče testujeme stále a zapojili se i naši mladíci, pro něž to byl křest ohněm.
Určitě tohle je pro všechny, tady zvlášť pro ty mladší hráče, krásný zápas se Spartou na přírodní trávě v lednu si zahrát, to je myslím vynikající zápas pro ně, aby věděli, kde je ta hranice té první ligy, té druhé ligy, a říkám, soupeř byl velmi kvalitní na míči a to pořád u těch našich hráčů možná trošku postrádáme. A samozřejmě je rozdíl, když Sparta, která má kádr, hraje na dva poločasy na dvě sestavy, tak to není tolik znát, jak je to znát třeba u nás. Děkuju, ať se daří. Prosím.